Štětsko ožívá masopostním veselím. Další z průvodu rostodivných masek prošel ze Stračí do Štětí. Již 7. výročí založení oslavil mateřské centrum Žabka při Domu dětí a mládeže ve Štětí. Atletické závody oddílu tělovýchovné jednoty KVS Štětí proběhly v prvním týdnu měsíce března. Dobrý den, vážení diváci. Již máme za sebou první dekádu měsíce března a po dlouhé zimě se už na obloze častěji objevuje sluníčko. I přesto, že nás teplejší počasí vyhání ven, máme pro vás připravené novinky z města Štětí. Vítejte u jejich sledování. Masopust je období, které na venkově zakončovalo zimní práce a konaly se přípravy na započetí nového hospodářského roku před zahájením předvelikonočního 40-denního půstu. Vždy bylo spojeno s hojným jídlem, pitím, veselím a maškarními průvody. Na Štětsku se tyto tradice obnovily a mnoho občanů městských i vesnických se snaží je udržet. Před týdnem slavili a hodovali po čeplice, nyní se pojďme podívat na oslavy ve Štětí. Ke konci zimy neodmyslitelně patří masopusty. Ten štětský se vydal průvodem ze Stračí po 2. hodině v sobotu 4. února. Družina rostodivných masek se občas zastavila u některého ze stavení, aby načerpala sílu k dalšímu pochodu. Na Novém náměstí se všichni ve zdraví sešli i s ostatními občany města Štětí. Potkal jsem tam hezkou holku, líbila se mi. Ona byla celá bílá, ona se mi líbila. Ona byla celá bílá a něco mi slíbila. Má rostomilá bá, růžko ve mně se povná. Růžko má rostomilá bá, růžko Neodmyslitelnou postavou každého masopustního reje je medvěd. Nechyběly ani klasické masky. Diváci mohli spatřit i skupinu modrých šmoulů či družinu lesních skřípků. Letos celému průvodu velel dobrý voják Švejk, který si na pódiu převzal od starosty klíč od města a začal velet na krátký okamžik celému procesí. Nechybělo setnutí hlavy medvědovi a dobrý voják Švejk si neodpustil výstřel ze své dlouhé zbraně. Tradice se obnovila, nabírá dokonce moderních rysů a tak snad nebude další generaci hrozit, že by tento krásný lidový zvyk v budoucích letech opět vymizel. Nemám rád šmoule, nemám rád masopust, nemám rád Štětí, nemám rád nic! Městská knihovna Štětí připravila pro nejen starší generaci paměťovou terapii s tématem nebezpečné zapomínání. V pondělí 20. března od 16 hodin v přízemí městské knihovny. Základní umělecká škola Štětí si vás dovoluje pozvat na koncert svých žáků, který se bude konat v úterý 21. března od 17 hodin v malém sále kulturního střediska Štětí. Multifunkční centrum psychiatrické nemocnice Horní Beřkovice si pro vás připravilo divadelní adaptaci Tři v háji dle stejnojmenného literárního bestselleru Michaela Vývega, Haliny Pavlovské a Ivy Hercíkové v podání divadla Artur. V úterý 21. března od 19 hodin a 30 minut. Nutná rezervace míst na telefonu 731 655 577. Kočičí bažina je hra o smutku, proto musí být veselá. Je to hra o nenávisti a proto je v jejím centru láska. Rádoby divadlo klapí zve všechny štětské diváky ve středu 22. března od 19 hodin do velkého sálu kulturního střediska Štětí. Vydejte se s klubem štětských turistů na nenáročnou 7-kilometrovou procházku přírodou v okolí Pístů a Budyně nad Ohří. Odjezd ve čtvrtek 23. března v 9 hodin a 35 minut z vlakového nádraží v Něvicích. Severočeská dechová harmonie města Štětí zve všechny milovníky tance na 5. ples hudebníků. K poslechu i tanci zahraje fajn kapela, marching band nebo karamela. V pátek 24. března o 20 hodin ve velkém sále kulturního střediska Štětí. Vstupenky je možné předem zakoupit na recepci hotelu Terek Štětí. O den později si určitě nenechte ujít tradiční radounský babský bál. V sobotu 25. března o 20 hodin ve velkém sále kulturního střediska Štětí.
Město Štětí se již po několikáté připojí k celosvětové kampani Hodina Země. Jejímž cílem je vyjádřit, že nám není lhostejný stav životního prostředí a klimatu. Přijďte si užít černou hodinku spojenou s ohnivým vystoupením. V sobotu 25. března o 20 hodin a 30 minut na Nové náměstí ve Štětí. Dům dětí a mládeže Štětí pořádá od 21. do 25. srpna celotýdenní příměstský tábor pro děti od 6 let. Připravené jsou mimo jiné výlety do děčínské zoo, historii parku v Lečicích a samozřejmě koupání. Bližší informace získáte přímo v Domě dětí a mládeže nebo na telefonu 733 536 598. Zápis do podzimních tanečních kurzů pořádá Taneční škola Tomáše Mikulského ve spolupráci s kulturním a informačním zařízením města Štětí. V nabídce jsou kurzy latinskoamerických tanců pro ženy, ale i tradiční kurz tance pro dospělé. Zájemci se mohou hlásit na telefonním čísle 724 090 412. Bližší informace a přihlášky naleznete na webových stránkách školy www.tanecnikurzy.tomasmikulsky.com. Místo plné maminek, tatínků, miminek i dětí trochu větších, hrajících si se spoustou hraček, stavebnic a herních prvků, právě tak se dá popsat mateřské centrum Žabka ve Štětí. Rozhodnutí o vybudování zařízení, které slouží nejmenším návštěvníkům Domu dětí a mládeže, přišlo před 7 lety a od té doby je tento projekt neustále vyvíjen a modernizován. Během roku zde proběhne nepřeberné množství dětských aktivit a pravidelných činností. Rodiče i děti jsou zde velmi spokojeni a tak na narozeninovou oslavu se prostory tohoto centra zcela zaplnily a všichni užívali zábavy a občerstvení. Již 7 let mohou využívat maminky a tatínkové se svými ratolestmi pohodlí a příjemné prostředí mateřského centra Žabka, které je součástí Domu dětí a mládeže ve Štětí. Mateřské centrum Žabka slaví své 7. narozeniny. Já osobně toto centrum celých 7 let navštěvuji, nejdříve se starší dcerou a teď už i s tou mladší. Využíváme aktivity, jako jsou hlídání, zpívání, cvičení, ale hlavně to, že sem přijdeme, seznámíme se s novými dětmi, to, že se malá aklimatizuje, co se týče různých příprav, ať už do školky, a ať už na to, že je teda zvyklá na to být s těmi dětmi. A hlavně je tady hrozně fajn, holky jsou strašně příjemný, takže určitě, kdo ještě neskusil a nenavštívil mateřské centrum, tak ať neváhá a přijde. Budova v Horově ulici se každý den plní dětmi, které sem chodí na pravidelné kroužky. Je zde však i nový prostor, kam dochází se svými nejmenšími i maminky a tatínkové. Nebylo tomu jinak ani ve středu 1. března, kdy mateřské centrum Žabka oslavovalo již 7. narozeniny. Co byste popřáli Žabce do dalších let? Tak my přejeme Žabičce, aby se jí dařilo tak, jako se jí dařilo doposud a aby všechny maminky chodily rády tak, jako doteď. No tak my bychom hlavně popřáli, aby tady byly pořád tak hodný tety, jako jsou teď na nás. Aby tady měly pořád tak hezký kroužky, jako mají. Celé přízemí budovy se zaplnilo návštěvníky. Ty hned na začátek přivítala Žabička a přinesla všem narozeninový dort se 7 svíčkami. Děti si rozebrali hračky a pustili se do oslavy po svém. Ať se daří. Jaké aktivity navštěvujete? Většinou zpívání a cvičení. Tancovalo se, soutěžilo a hlavně hodovalo. Pro dospělé nechyběl ani jemně alkoholový přípitek. Co popřejete Žabce k jejím 7. narozeninám? Tak já jí popřeju, ať se jí daří pořád stejně dobře jako doposud a hlavně hodin dětí. Jaké aktivity vy s vašimi dětmi navštěvujete? Tak já jsem navštěvovala v minulosti tanečky, ale teď se nám to kříží s plaváním, takže až po plavecké sezóně. A s tou mladší budu navštěvovat pak tanečky, ale až přestane spát dopoledne.
Co popřát mateřskému centru do dalších let? Hlavně mnoho spokojených dětí, hodně inspirace do další činnosti a všem tetám zdraví, štěstí a mnoho úspěchů. V týdnu od 20. do 26. března připravilo Městské kino Štětí promítání následujících filmových titulů. Prvním jsou Muzikanti, český film plný písniček a melodií od folklorních kořenů až po mladou rokovou současnost, odehrávající se v drsném, ale půvabném kraji Těšínského Slezska. V úterý 21. března a středu 22. března od 18 hodin. Nenechte si ujít skvělou hudební show Rammstein Paris. Snímek zachycující vystoupení legendární kapely v Paříži, který dosud nebyl ve světě k vidění, ve čtvrtek 23. března od 19 hodin. Práce v luxusním hotelu byla jeho snem až do doby, než začal přicházet o zrak. Německá romantická komedie Rande na slepo je natočena podle skutečné události. V pátek 24. března od 17 hodin a 30 minut a od 20 hodin. Kráska a zvíře je pozoruhodný příběh krásné a nezávislé dívky, kterou ve svém zámku vězní děsivé zvíře. Jeden z nejpopulárnějších pohádkových příběhů ožívá tentokrát v hrané podobě. V sobotu 25. března od 17 hodin a 30 minut a v neděli 26. března od 15 hodin a 30 minut. Posledním snímkem týdne je americký sci-fi thriller Život. Příběh šestičlenné posádky Mezinárodní vesmírné stanice, která se ocitá na samotném pokraji jednoho z nejdůležitějších objevů lidských dějin. V sobotu 25. března od 20 hodin a v neděli 26. března od 17 hodin a 30 minut. Městská policie posílala své řady o nového člena, kterým je hadrový panáček v podobě strážníka a jmenuje se Impík Maxík. Maxík je určen především na preventivní akce pro děti od mateřských škol až po žáky třetích ročníků základních škol. Maxík měl svou premiéru v úterý 28. února, kdy přednesl dětem ze 4. mateřské školy Poupě v ulici Stračenské ve Štětí svou naučnou básničku, aby si tak lépe zapamatovali ustrojení strážníka a telefonní číslo na bezplatnou linku 156. Malí zvědavci tak strávili zajímavé dopoledne s městskou policií Štětí. V projektu prevence kriminality Já jsem malej, ale šikovnej se dozvěděli o činnosti strážníků a jejich ustrojení. Připomněli si, jak mají správně přecházet vozovku, co znamenají barvy na semaforu a jak jsou pro ně důležité reflexní prvky. Byli upozorněni na možná nebezpečí, která jim hrozí například venku při hře na dětském hřišti, zejména pak při kontaktu s cizí osobou nebo při nálezu injekční stříkačky a mnoho dalšího. Malí posluchači byli na závěr odměněni drobným dárkem, kterým byl reflexní medvídek nebo píšťalka. Děti na oplátku zarecitovali svou básničku jako poděkování. Výherní automat poškodil jeden z návštěvníků non-stop baru Fairplay na autobusovém nádraží v ulici Litoměřická v brzkých ranních hodinách ve čtvrtek 23. února. Strážníci se vydali na místo, kde zjistili, že dotyčný zřejmě neunesl prohru a v afektu rozbil pěstí dotykovou obrazovku výherního automatu. S ohledem na vyčíslení způsobené škody majitelem baru bude celá událost kvalifikována na přestupek nebo trestný čin. Ke stejné herně v Litoměřické ulici vyjížděla hlídka městské policie týžden ještě jednou, a to v dopoledních hodinách. Telefonicky bylo oznámeno, že na autobusovém nádraží před barem Fairplay leží dvě spící osoby. Po jejich probuzení byla zjištěna jejich totožnost. Jednalo se o muže ve věku 42 a 45 let. Starší, který neměl žádné viditelné poranění, odešel po svých, ale mladší vykazoval známky ovlivnění některé z návykových látek. Nebyl schopen souvislé komunikace ani chůze, byl pomočený, krvácel z úst a stěžoval si na bolest hlavy. Strážníci mu poskytli prvotní ošetření a na místo byla přivolána i zdravotnická záchranná služba. Následně byl muž předán do péče zdravotníků k odbornému vyšetření. Muž ve věku 22 let vyhrožoval újmou na zdraví dvěma nájemníkům ubytovny Čepro AS v obci Hněvice v sobotu 25. února. Zde tedy krátce před 15. hodinou zasáhla hlídka městské policie Štětí. Přestupek proti občanskému soužití byl s dotyčným mužem vyřešen v blokovém řízení. Ve druhém patře domu s pečovatelskou službou v ulici Školní nalezla noční hlídka městské policie ženu ve věku 78 let, která si v důsledku pádu způsobila bolestivé poranění nohy. Zraněné ženě byla ze strany strážníků poskytnuta první pomoc a ihned byla na místo přivolána i zdravotnická záchranná služba, která si ji převzala do své péče.
Tato záchranná akce se udála v neděli 5. března krátce po půlnoci na telefonické oznámení jedné z nájemnic, která v domě slyšela volání o pomoc. V sobotu 25. února v odpoledních hodinách byla přes operační službu Městské policie Štětí přivolána zdravotnická záchranná služba klientce ubytovny pro potřeby města Štětí, a to z důvodu jejího zhoršeného zdravotního stavu, kdy dotyčná vykazovala známky ovlivnění některou z návykových látek a nebyla schopna komunikace ani jakéhokoliv pohybu. Přivolaní zdravotníci posoudili zdravotní stav ženy a neshledali důvod pro její hospitalizaci v nemocničním zařízení. Ženě byla provedena orientační dechová zkouška s pozitivním výsledkem, kdy byla naměřena hodnota 2,57 promile alkoholu. Příhoda je o to smutnější, že zde trávil prázdniny nezletilý syn podnapilé ženy, který přijel z výchovného ústavu. O celé události byl informován orgán sociálně právní ochrany dětí Litoměřice, který bezprostředně po obdržení této informace v součinnosti s městskou policií Štětí učinil nezbytná opatření k tomu, aby nedošlo k ohrožení nezletilého. Ve středu 1. března krátce po 22. hodině bylo hlídkou městské policie zabaveno osobní motorové vozidlo, jehož řidič byl podezřelý ze spáchání dopravního přestupku. Muž ve věku 28 let vykazoval znaky ovlivnění některé z návykových látek, proto hlídka městské policie přistoupila k provedení orientačního vyšetření na přítomnost jiné návykové látky než alkoholu. Vyšetření mělo pozitivní výsledek, a to na přítomnost látky tetrahydrokanabiolu. Řidič se strážníkům sám přiznal, že je pravidelným uživatelem marihuany. Poté byl řidič vyzván k odbornému lékařskému vyšetření, s čím souhlasil. Na místo bylo přivolána hlídka obvodního oddělení policie České republiky, která mu zabránila v další jízdě. Následně byl řidič odvezen k odbornému odběru moči a žilní krve. Řidiči ve správním řízení hrozí zákaz činnosti od 6 měsíců do 1 roku a pokuta od 2,5 tisíc do 20 tisíc korun. V případě, že se v odebraném vzorku prokáže přítomnost látky THC. Jako bonus pak ještě řidič obdrží od správního orgánu 7 bodů. Milovník sladkostí ve věku 20 let se v sobotu 4. března doznal ke krádeži cukrovinek v živnostenské provozovně Tesco v ulici Obchodní, kde krátce po 10. hodině tento přestupek řešila hlídka městské policie Štětí. Jednalo se o sladkosti v celkové hodnotě 173 korun. Tento delikt proti majetku byl pachatelem vyřešen v blokovém řízení. Policie České republiky žádá občany o pomoc při pátrání po pohřešovaném Romanu Satrapovi. Ten byl naposledy spatřen svou rodinou ve středu 8. března v 17:30 odpoledne v Litoměřicích v místě trvalého bydliště. Poté odešel na hokejové utkání. Domů se však nevrátil a dosud o sobě nepodal žádnou zprávu. Pohřešovaný má problémy s pamětí a má horší komunikační schopnosti. V době odchodu byl oblečen do sportovní tmavě modré bundy v délce do pasu, tmavých kalhot, na hlavě měl šedou baseballovou čepici a přes rameno nesl malou šedou tašku. Jakékoliv informace o výskytu pohřešovaného sdělte prosím na linku 158, po případě na nejbližší policejní služebnu. Začátkem března navštívil jeden místní recidivista nákupní centrum ve Štětí. Pod své kalhoty ukryl 3 šišky salámu. Poté prošel kolem pokladen bez zaplacení, byl osloven místním pracovníkem a dal se i se svou kořistí na útěk. Při běhu mu však vypadla peněženka s veškerými osobními doklady. Pro policisty pak nebylo těžké dotyčného vypátrat. Ukázalo se, že 26-letý recidivista byl za obdobnou trestnou činnost v posledních 3 letech pravomocně odsouzen a potrestán. Recidivista je podezřelý pro trestný čin krádeže a v případě uznání viny soudem mu za krádež salámu hrozí až 3leté vězení. 50 dětí z atletického oddílu tělovýchovné jednoty KVS Štětí si v pondělí 6. března mezi sebou porovnávalo své výkony. Chlapci a dívky byly rozděleny do 5 věkových kategorií. Soutěžilo se ve 4 disciplínách. Výkony malých atletů jsou ve Štětí na vysoké úrovni, o tom svědčí i jejich úspěch v uplynulém roce 2016, kdy vyhráli v soutěži Talent roku. Atletickým závodům tělovýchovné jednoty KVS Štětí vévodilo v pondělí 6. března zdolávání překážkové dráhy, nechybělo házení, skákání přes švihadlo či lano a závody vrcholily vytrvalostním během. Doplňkovou disciplínu tvořila aktivita bungee running.
Dobrý den, já vás vítám na oddílových závodech atletického oddílu TKVS Štětí. Tyto závody jsme zorganizovali, protože jsme vyhráli talent roku 2016. Dostali jsme poukázky v hodnotě 5000 korun na nákup v Hervy Sportu. Takže jsme pro děti nakoupili odměny, medaile a udělali jsme si atletický čtyřboj. Děti závodily v atletické dráze, hodu, vrhu koulí, skoku přes švihadlo, skoku přes lano a samozřejmě nechyběl ani vytrvalostní běh. Jako dárek jsme ještě dětem objednali aktivitu sportovní z Prahy, bungee running, takže děti si měly možnost mezi disciplínama ještě zařádit a myslím, že se to velmi povedlo. V současné době je v atletickém oddíle už 66 atletů, kteří pravidelně chodí dvakrát týdně na tréninky a stále se zlepšují ve svých výkonech. Na samém konci zimy jsme pro děti připravili závody. U nás už tradičně je to víceboj, takže dneska opět čtyřboj. A měli jsme to naplánované tak, že to může být venku i vevnitř. A jak už se pomalučku blíží apríl, tak to skutečně tak vypadalo, že chvíli se museli být vevnitř, chvíli se mohli být venku. Poslední disciplína probíhala v okamžiku, když probíhalo krupobytí, takže dálkové běhy se k radosti dětí běžely s kroupami. Ale jinak závody vyšly a myslím, že to všem líbilo. Počasí sice atletům nepřálo, ale skupina skvělých sportovců je otužilá a zvyklá podávat výborné výkony i ve stížených podmínkách. Někteří byli již předem favorité a diváci si mohli už během závodu tipovat, že vystoupí na stupně vítězů. Někteří však velmi překvapili a zaslouženě si šli dokonce pro svou první medaili. Dneska jsme se zúčastnili závodu ve Štětí mezi klubem a ty jsi mě předběhnul na 12 stovce. Co si o tom myslíš? No, měl jsem z toho zároveň špatný pocit, protože jsem porazil svého kamaráda, ale zároveň i dobrý, protože jsem byl spokojený se svým výkonem, takže asi tak. Již v podvečerní program zpestřila před vyhlášením výsledků svou taneční choreografii skupina dětí z aerobiku. Na dnešních závodech jsem byla nejlepší ve švihadle a soupeřky mě porazily ve všem. No, mě asi nejlíp šla ta dráha a tady Áňa byla hodně dobrá v tom hodu, protože má velkou sílu. Tak mně se asi nejvíc povedl hod a rozhodně Bára je nejlepší v běhu, protože prostě je nejlepší a má dobrou vytrvalost. Na závěr byly hodnoceny jednotlivé kategorie. Sportovci dostávali hodnotné ceny a samozřejmě nechyběly ani medaile, které děti měly poctu přebírat přímo od starosty města Štětí Tomáše Ryšánka. Blahopřejeme všem zúčastněným. První místo ve své kategorii získaly dívky Anetka Plasová, Tereska Bílková, Karinka Huhuková, Anetka Kožarská, Barborka Veličová, chlapci Vojta Možný, Martínek Janků, Marián Kurfürst, Míša Zahrádka, Míla Smejkal. Na druhém místě ve své kategorii skončily dívky Stelinka Vacková, Eliška Řeháková, Anička Prosická, Agátka Vošická, Monika Mertlová, chlapci Filipek Božek, Davídek Bílek, Míša Albrecht, Lukáš Kritzner, Míša Holoubek. Třetí místo pak ve své kategorii obsadili dívky Nikolka Chlumecká, Zuzanka Ručková, Větuška Řeháková, Karolínka Slunéčková, Adelka Boháčová, Verunka Nešlehová, chlapci Pepča Vinč, Páťa Magdolen,
Jakub Vodceďálek, Dan Šimánek. To velmi milé odpoledne. Zlatí atleti závodili v duchu fair play, plní radosti a nadšení. Organizačně pomáhalo mnoho dobrovolníků z řad dětí a dospělých. Závody podpořili i sponzoři nejen cenami, ale i občerstvením. Dětské volejbalistky se v neděli 26. února zúčastnily turnaje v trojkovém volejbalu v Čížkovicích. Děvčata hrála ve dvou kategoriích dle obtížnosti. Soupeřkami pro ně byly hráčky z týmu Čížkovic, Lovosic, Všených lázní a Libochovic. Zastoupení měly v obou kategoriích po dvou týmech. V mladší kategorii děvčata vybojovala krásné třetí místo, starší dívky se ve finále utkaly proti sobě a rozdělily si první a druhé místo. Naše zprávy jsou u konce. S přáním hezkých dnů se s vámi loučí Veronika Šámalová.